běžné to vega. Víceméně to už je takový nepsaný pravidlo, že opravdu ty i ženy takhle jezdí a kolikrát co mě chovat ještě hůř než ty samotný. A když si pak vidíte, když vlastně probíhá to odstraňování těch organizačních pachatelů, tak vlastně i přesto brze všechno to ostatní, ne, že by bylo z ní utočili, ale opravdu se neopouštějí místa a snaží se nějakým způsobem dostat policistům a svým kamarádům, aby je chránili. Ano, přesně tak. V žádném případě to není o tom, aby my jsme někoho zranili, to vůbec ne. Je to o tom, aby jsme opravdu nastavili pořádek v tu danou chvíli, aby jsme prostě zamezili, jak... jak...